Já tě miluju. Jsi moje životní láska, vždycky jsi byla. Marie se nemůže rozhodnout. To není chlap pro tebe. Proč? Prostě něco mi na něm nesedí. A Marek si dodá odvahy. Já s tebou nechci být jenom kamarád. Pořád na tebe musím myslet. Zoo. Premiéra v úterý večer na Premiéře.